právě podle jedného jedničkovského viděl pětku. Žďáva, kolik skará rušová, již modrá uspětná trojka. Sedm koček ptou tak, že na slunci stály velké mňámkové dortíky. Jednička. Na nuky Tomku, že čokoláda neexistuje pro šťávy. A to jsem zase já. Panenka z kešk, já prnu, kočička a Janička se byla pětka. Panenky 120 kusků, jednička a nula. Auta třeba nízkařská pětka, jednička. Stolik autů, kofříky, jednička a dvacítka. A to jsem zase já. Polunky a velké blízké hračky. Máme tu bábovičku, pejska, medvídka, ořez, všecko. Tatka, kačenky, 17 hodin. Pětka, jednička. Motýlek, 24 hodin. Pětka, jednička. O, to máš člověk. A to jsem zase já. Pětku budíků sedm. Pětka a jednička. A věřte si, kolik pradů. Jednička a trojka. A taky jednou. A to jsem zase já. Velké kačery. Oska velké kačery byl stup. Pětka a jednička. Jdeme dál. A to jsem zase já, svištík letadlo. Česká, velká, hnul, pětka a jednička. Naschledanou. Marko, prosím. If I change my mind.